večer, dámy a pánové, milé děti, vážení příznivci naší základní umělecké školy v Třebíči. Vítejte na vánoční koncertě. Rád bych vám všem popřál krásné vánoční svátky a do nového roku hlavně hodně zdraví a samozřejmě i trošku toho štěstí, protože bez něj to nejde. Těšíme se na Vánoce, ať jsou jako z pohádky. Sklouzneme se k poledu, zaspíváme koledu.
Jen několik málo dní před vánočními svátky zhlédli návštěvníci v divadle Pasáž pravděpodobně dosud nejlepší a nejkrásnější vánoční koncert Základní umělecké školy Třebíč. Je obecně známo, že škola patří k nejlepším a největším v rámci republiky, avšak to, co předvedli žáci a učitelé právě letos, diváky ve vyprodaném sále doslova nadchlo. Konec konců, jak ředitelka školy Eva Vaňková, tak starosta města Třebíče Pavel Pacal měli pro všechny, kdo se na přípravě a provedení podíleli, jen slova chvály, oprávněně. Ne všichni vystupující se vešli do této reportáže, je ale třeba říct, že koncert neměl slabých míst. Všem tedy patří dík a potlesk, jaký v závěru připojili i diváci. Zuška nesklamala. Laťka zvaná Úspěch je nyní hodně, hodně vysoko.